Porovnávání filmu a knih je klasickým formátem na tomto kanále. Série momentů, které z filmu neznáte, je ostatně jednou z nejúspěšnějších. Dnes se podíváme na něco podobného, ovšem nezaměříme si jen na jeden film, ale na celou sérii. Pokusil jsem se totiž i s pomocí vašich komentářů vybrat věci, které filmy vyobrazily určitým způsobem, ovšem takovým, který se nezakládá na knižní předloze. Takové momenty pak jsou schopny poplést hlavu i zkušenému Potterheadovi. A právě proto se podíváme na 7 věcí, které si myslíte kvůli filmu, ale nejsou pravda. Létání rovná se přemísťování. Když jsem už asi před 2 lety zmínil Voldemortovo létání jako něco výjimečného, dostalo se mi mnoho zpráv, které přesně dokázaly to, jak špatně tyto 2 schopnosti ve filmu byly vyobrazeny. Respektive ona byla zobrazena každá zvlášť, nicméně v určitých momentech byly jakoby sjednoceny. Musíme si definovat, jaký je rozdíl mezi těmito pojmy, byť to asi už z názvu působí poměrně jasně. Přemístění znamená zmizet z jednoho místa a objevit se na jiném. V podstatě jde o okamžitou teleportaci. Létání je naopak schopnost vznášet se bez opory ve vzduchu, což je u kouzelníků extrémně neobvyklé. Musí používat košťata, hypogryfy, testrály nebo jiné metody, jak se přepravovat vzduchem. Jestliže jste nabyli domnění, že to, jak mezi sebou bojovali například smrtijedi a členové řádu na ministerstvu kouzel, je běžné a jde o klasický kouzelnický souboj, pak vězte, že takto se poprvé pohyboval až Lord Voldemort při pronásledování Harryho v úvodu 7. dílu. Rozhodně se ani smrtijedi a ani členové řádu nemohli vznášet v jakýchsi obláčcích a ještě po sobě metat kletby. Kromě Lorda Voldemorta, jediný další člověk, který tuto schopnost ovládnul, byl Severus Snape, který využil k útěku z bradavic poté, co se do nich vrátil Harry s cílem objevit Vitály. Mnoholičný lektvar nezmění hlas. Pokud by lektvar nedokázal změnit váš hlas, byl by vlastně celkem k ničemu. Na co by vám bylo, že vypadáte jako jiná osoba, když budete mluvit hlubším, neopak vyšším hlasem? To by vás odhalil každý, kdo danou osobu alespoň trochu zná. Důkaz o tom, že i změnu hlasu lektvar dokáže, najdeme hned u jeho prvního použití. Poté, co ho Harry, Ron i Hermiona vypili, je totiž v knize napsáno toto. Potom si Harry uvědomil, že s brýlemi vidí hůř, protože Goyle zřejmě žádné nepotřeboval. Sundal si je a zavolal. Jste oba v pořádku? Z úst mu vyšel Goylův nízký, skřípavý hlas. Jo, ozvalo se zprava Krabovo hluboké zamručení. Naopak Hermioně její hlas zůstal, protože vypil lektvar s kočičím chlupem. Pokud by mnoholiční lektvar neměl výše zmíněnou schopnost, nemohlo by být uskutečněno hned několik plánů, které v rámci příběhu někdo provedl, ať už v zájmu dobra nebo zla. Chytač rozhoduje každé utkání. Samozřejmě, že fanfarpál není nejlépe vymyšlený sport a ani se to nesnažím zásadně rozporovat. Nicméně nabít dojmu, že chytač je vždy tím rozhodujícím faktorem, by byla chyba. Tento názor se častokrát objevuje nejen pod videí na tomto kanále. Fanfarpál je nejpopulárnější kouzelnický sport, který milují diváci po celém světě. Hraje se na košťatech v 7členných družstvech, která jsou obvykle smíšená, tedy hrají muži i ženy. Existují 4 základní pozice, střelec hraje s samrálem a jeho cílem je vstřelit gól, každý je za 10 bodů. Brankář chrání 3 obruče, které slouží jako branky. Odražeč má za úkol chránit spoluhráče před potlouky a pokud možno je poslat na soupeře. A chytač. Ten se celý zápas honí za malou zlatonkou, kterou když chytí, získá 150 bodů pro tým a ukončí zápas. Už z toho to jasně působí, že chytač je vždy rozhodujícím hráčem, který pokaždé zajistí mužstvu výhru, ale není tomu tak. V knihách máme několik příkladů, kdy chytač sice zlatonku polapil, ale jeho tým přesto prohrál. Stalo se to například Bulharsku ve finále mistrovství světa, když Viktor Krum chytil zlatonku v momentě, kdy prohrávali o 160 bodů. Jeho tým byl však přímo drcen irskými střelci, a tak i kdyby vyčkával, střelci by nejspíš jen zvyšovali náskok. Takto zápas skončil přijatelným skóre a on opět prokázal svoje kvality. Ani bradavickému školnímu poháru se podobné situace nevyhnuly. Když měl Harry v 5. ročníku zákaz hrát kvůli napadení Malfoje, jeho pozici zaujala Ginny. Ta pak v zápase s Mrzimorem chytila zlatonku a tím skorigovala skóre na přijatelné a zajistila tak teoretickou šanci na titul. Z tohoto je jasné, že dlouhodobé soutěže ve fanfarpálu dost možná nemusí rozhodovat počet vítězství, ale převážně i skóre, které zde hraje daleko větší roli než ve spoustě sportů, které známe. To, že je chytač prezentován jako nejdůležitější hráč, vychází i z toho, že Harry byl v tomto sportu výjimečný. Přeci jen byl nejmladší chytač za celé století, takže to musíme brát tak, že v jiných zápasech mohlo být celkem běžné, že chytač mohl mužstvu pomoci právě jen ke korekci skóre. Do Kruvalu chodí jen chlapci, do Krásnohulek chodí jen dívky.
Tohle je vlastně jen taková drobnost, nicméně věřím, že tohle si možná neuvědomí i dost fanoušků, kteří mají knihy poctivě načtené. Opravdu to není tak, že Kruval je čistě chlapecká škola a Krásnohůlky čistě dívčí. Takto se rozhodli filmaři vyobrazit tyto školy pouze ve filmu, při čtení knihy si ale hned po jejich příjezdu do školy Čar a kouzel, můžeme všimnout, že obě školy navštěvují jak chlapci, tak dívky. Obě totiž přivezli výběr studentů, u kterých se předpokládalo, že by mohli být způsobilí reprezentovat svůj ústav v turnaji tří kouzelníků, případně fandit svému šampionovi, pokud se to nepodaří. U Kruvalu je zmínka o děvčeti pouze jedna. Hned po příjezdu a hostině na uvítanou se totiž Harry potkal ve dveřích s Karkarovem a skupinou studentů a ti si ho začali prohlížet. Právě zde je uvedeno, že jeden z chlapců strčil do vedle stojící dívky, aby si ho také pořádně prohlédla. U chlapců z Krásnohůlek už máme více zmínek, především z vánočního plesu, kdy vyzvali Padmu i Parvati Patilové, aby si s nimi zatančili, zatímco je Harry a Ron nechali jen tak sedět. Harry vycítí Vitály. Toto jsme mohli vidět v posledním filmu, tedy v Relikviích smrti. Harry podle nich měl mít schopnost vycítit polohu Vitálu a vnímat tak kousky Voldemortovy duše. V knize nic takového ale asi nenajdeme. Samozřejmě spojení mezi Harrym a pánem zla fungovalo. Dokonce v závěru bylo pro Harryho snazší pronikat do jeho hlavy. Možná právě díky ztrátě Vitálu, nicméně to je něco jiného. Harry podle filmové verze byl schopen v trezoru poznat, kde se zhruba pohárek nachází. Stejně tak později vnímal polohu diadému Rowena z Havraspáru. Pokud by však takovou schopnost měl, diadem by zřejmě nalezl už o rok dříve, kdy stál jen několik metrů od něj, když šel ukrýt svou učebnici Lektvaru do komnaty nejvyšší potřeby. Rozhodně by se o něj zajímal, i když tu dobu nevěděl, že Vitály vlastně vůbec existují. Stejně tak by asi vycítil něco nekalého z deníku Toma Redla, který měl u sebe poměrně dlouho. Takže ne, Harry opravdu nedokázal poznat, že se jedná o Vitál nějak na dálku a vycítit, kde je. Voldemort vnímal zničení Vitálu. Navážeme hodně podobným tématem, ovšem za mě podstatným. Ve filmu totiž zničení Vitálu provázely i záběry na pána zla, který poznal, že jeden z jeho kousků duše zanikl. V knize však on sám byl překvapen, že nic takového nevnímá. Lord Voldemort doopravdy pochopil, že hlavní trojice ví o Vitálech po vykradení banky u Gringotových. Odkud neodnesli nic víc, než pohárek Helgi Zmrzimor. Dostal tak strach, že i jiné jeho Vitály mohly být odhaleny. Zprvu si říkal, že by určitě poznal, že byly zničeny. Obhajoval si to i tím, že když byl zničen deník, byl v nuzné podobě v Albánii a nic cítit v podstatě ani nemohl. Přesto dostal strach a rozhodl se zkontrolovat všechna místa, kam Vitály ukryl. Právě díky těmto myšlenkám, které Harry viděl ve spojení, bylo naznačeno, že jeden z Vitálů je ve škole. Protože si Voldemort postupně vybavoval všechny úkryty a pán zla se opravdu vydal na cestu a tím poskytl Harrymu trochu času. Prvé zkontroloval chatrč Gontových, kde našel prázdnou krabičku po prstenu. Následně zamířil do jeskyně, kde se pod hladinou Lektvaru rovněž nic nenacházelo. Pohárek byl v moci Potra a právě proto se vydal do Bradavic, aby ochránil svůj poslední Vitál, tedy kromě Nagíny. Neville miluje Lenku. Popravdě se ani nevybavuju, že by v knižní verzi byl jejich vztah nějak naznačen. Nějak si nevzpomínám na žádný moment, kde by to vypadalo, že Neville s Lenkou k sobě něco cítí. Naopak mám spíš pocit, že se Neville v její přítomnosti cítil nesvůj. Nicméně asi rozumím tomu, proč Nevillův výkřik, že musí najít Lenku, aby jí řekl, že jí miluje, byl přidán do 8. filmu o Harrym Potterovi. Myslím si, že scénáristé k tomu došli kvůli tomu, že oba byli spíše neoblíbení a výstřední, tedy pro diváka bude působit přirozeně, že se dají dohromady. Navíc trocha romantiky do takového filmu neuškodí a určitě se to spoustě lidem bude líbit. Ve skutečnosti se ale jeden druhého nikdy ani nedotkl. Informace sice nejsou přímo v knize, v dalších publikacích na Pottermore a podobně, ale J.K. Rowlingová uvedla, že Neville si vzal Hannah Abbottovou, spolužečku z Mrzimoru, a bydlel s ní později v Prasinkách. Měl to blízko do práce, když pak pracoval jako učitel bylinkářství, poté co profesorka Prýtová odešla na odpočinek. Lenka se zase provdala za Rolfa Scamandera, vnuka slavného Mloka, se kterým se mohla věnovat pátrání po fantastických zvířatech, v jejichž existenci ostatní nevěřili. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, budu hrozně rád, když dáte tomuto videu like a případně odběr tomuto kanálu. Jestliže vás napadá nějaké téma, které bych mohl někdy v budoucnu zpracovat, rozhodně můžete napsat dolů do komentáře. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme zase u dalšího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo jiného pořadu na tomto kanále.